Jedna mediální hysterie střídá druhou a řada z nich má přímé nebo nepřímé dopady na každého z nás. Ty poslední proberu s Erikem Bestem, vydavatelem Biltenu Fleet Sheet. Ahoj Eriku. Ahoj Petře. Já když to vemu po nějaké pomyslné časové ose, tak teď hodně vnímáme, že byla tady řada pro mainstream konspirativních teorií, ale ty se najednou ukazují, že na nich něco je, že, nebo můžou být pravdivé. My jsme tady probírali doktor Fauci, který vlastně v posledních dnech sdělil, že ten původ koronaviru může být umělý, že se to prostě, že to uniklo z laboratoře. Je to člověk, ale který vlastně zavřel Ameriku a potom vlastně celý svět do toho lockdownu. A najednou takové věci se prostě dějí. A těch věcí je samozřejmě víc. My jsme se tady báli dotknout třeba tady papíru nebo skleničky, že chytneme covid. A najednou je to popřeno, že prostě věci říkají šance 1 k 10 000, že dokonce neznáme někoho, kdo by se vlastně nakazil covidem, že se něčeho dotkne. Ale řada z nás, nebo řada z lidí, kteří tím covidem prošli, nebo tímto obdobím, tak to na nich udělalo, podle mě, na nich to má psychické dopady. Mohl bych pokračovat. My jsme ten lockdown tady rozebírali, bavili jsme se o dopadech na děti, vlastně odložená zdravotní péče. Mohl bych pokračovat. Já jsem se divil, že nikdo nemluvil o tom, že vlastně ve školách některé děti dostaly ty sady, kde byla ta tyčinka, která vystrkovala. A nikdo nemluvil o tom, a tak moment, to může být dokonce místo, kde se nakaží. Nakáže to dítě. O tom se nemluví, ale je to tak. My něco probíráme, máme nějakou definitivní verzi, pak na to zapomeneme a pak přijde oficiální, jiná oficiální verze. A funguje to, je to postup, který se opakuje, se používá a víceméně my používáme na západě stejné metody, jak my říkáme, že používají Rusové. Že chtějí, že Rusové vždycky chtějí mluvit o různých verzích, abychom nevěděli, co je pravdivé, abychom se ztratili v těch argumentacích. Takové to mlžení. Mlžení a my to děláme taky. Funguje to, já si myslím, že jenom existuje jedna propaganda, to znamená ideologie nebo věda propagandy a používá všude na světě. Někdo o něco více, někdo o něco méně. Ten rozdíl je, že když máme takovou demokratickou společnost, no tak my musíme být opatrnější, co se týče ty propagandy, protože my nemůžeme, prezident nebo Fauci nemůže přijít s tím, že my hodláme využít toho projektu COVID, abychom udělali něco. A nevím přesně co, ale asi mají nějaké záměry. Kdyby to řekli dopředu, například, že za rok začneme očkovat děti ve školách a v září 2021, pokud dítě nebude očkované, tak možná se do školy nedostane. Kdyby to řekl před rokem, no tak my bychom asi to nepřijali. Ale česká vláda teď to víceméně říká. Podle Mladé fronty je nový plán a ten, kdo není očkovaný ve škole, bude muset být testován. Zatím ve firmách žádné testování nebude. Ale to dělají takovým způsobem, že zatím jim to vychází, že nejsou tak velké protesty. My vlastně plynule přecházíme do té očkovací hysterie, protože jenom když člověk sleduje ten mainstream, takže on začal rozdělovat ty lidi na ty očkované a neočkované, to vlastně vidíme každý den. Facebook zcela otevřeně přiznal, že vlastně jako blokuje nebo omezuje šíření těch postů, které upozorňují na to, že to nemusí být až tak fair, anebo vlastně na lidi, kteří s tím nesouhlasí, jenom prostě, že mají jiný názor. V Americe tam jdou už hodně daleko, tam se vlastně mluví o tom, že se bude v některých restauracích rozdělovat prostor očkovaní, neočkovaní, v zásadě taková segregace. To je vlastně pokračování toho, o čem jsme mluvili, protože já si vzpomínám, že před několika měsíci někdo dokonce byl, myslím, obviněn nebo nařčen z toho, že mluvil o tom, že
budeme muset mít, bohužel nevím, jak se to říká česky, ty Davidovy hvězdičky nebo označení. Označny. A teď víceméně něco podobného budeme mít. Já nevím, zatím není jasné, jak budeme moci poznat, jestli někdo má COVID pas na ulici, jestli byl očkován, testován, nemocný, anebo ne. Zatím nevíme, je to prostě čestné slovo, ale budu muset přijít s nějakým způsobem, aby to bylo poznat skoro na první pohled, protože těžko můžeme očekávat, že policie prostě bude šacovat každého člověka. Ale před několika měsíci to bylo skoro nemožné. Teď se o tom otevřeně mluví a tento týden hlasovali nebo debatovali o tom, jestli zákon o veřejné veřejném zdraví má být pozměněný, aby mohli i tady vyžadovat COVID pas, covidové pasy. To znamená, že místo toho, aby šel do restaurace s papírem, tak budeš mít nějaký kód. A místo toho, aby dítě šlo do parku, tak bude muset možná mít nějaký kód. Protože možná člověk řekne, že to je nesmysl, přece parky, hřiště nemůžou zavřít, ale už je zavřeli. My jsme zapomněli na to, že hřiště na nějaký čas zavřeli a nebyl legálně, aby dítě si hrály na hřišti. Tak klidně můžou říct, bez covidového pasu dítě nesmí na hřiště. Mě ta propaganda fakticky jako samotného štve, jo? Že protože ať ty média to vlastně nám předkládají trošku v jiné podobě, protože hodně těch lidí, kteří vlastně nejsou rozhodlí se očkovat, tak tímhletím tlakem, v zásadě to už je forma vymývání mozku, ještě více sevřou a řeknou, ne, já se na očkování nepůjdu. Ale kdyby se k tomu přistupovalo jinak, ne tímhletím vlastně už jakoby podle mě násilným způsobem, tak výsledek může být i pro tu vládu nakonec, která vlastně jako nás svým způsobem nutí k tomu očkování, úplně jiný. Pak je otázka, jak je vlastní cíl. Protože jak tak strašně rychle tady i v jiných státech, jiných zemích snižovali postupně tu hranici, už mně se zdá, že prvotní cíl byly děti. Že skoro celou tu dobu věděli, že hlavní cíl jsou děti. Já jsem o tom mluvil před chvíli, podle toho, co psala tento týden Lara Front, to tak ve firmách nebudou testovat, to znamená, že ani nemusíš být očkován, ale ve školách budeš muset být buď testován nebo očkován. No tak to znamená, že tam ty děti hrajou nějakou zvláštní roli. A možná Fauci přijde s tím, že největší zdroj nákazy jsou děti. My jsme to občas něco o tom slyšeli, ale ještě s tím nepřišli na tvrdo a řekli, vlastně za všechno mohou děti. Takže ano, oni nás straší, co se týče očkování, ale až tolik ne. A jestli zatím nechceš na očkování, tak nemusíš. Ale když řeknou rodičům, no tak budete muset platit za test každý 3 nebo 7 dní, protože už budeme mít tolik očkovaných dětí, že nebudeme chtít platit za test, no tak 60-70% rodičů, bude akceptovat, že dítě musí být očkováno. Zatímco dospělý člověk, který nechce cestovat a má kamarády, který vlastní hospody a tak dále, tak může se tomu vyhnout, ale myslím si, že děti nejvíc budou mít potíže se tomu vyhýbat. Otočme stránku a těch hysterií je celá řada. Tady u covidu, u lockdownu, tam bychom si mohli ještě povídat asi hodinu. Ale my jsme tady řešili vrbětickou hysterii a ta vlastně plnila média měsíc a půl. A dneska, jak Respekt nebo Seznam zprávy, ale nám nějaké nové důkazy, svědectví už nepředkládají. Vypadá to, že celá ta kauza jde nějakým způsobem do strany. Bavili jsme se o tom, že i
A ta reakce dalších států Evropské unie nebo NATO na další vyhošťování byla velmi vlažná. Oni nakonec řekli, že už nikoho nevyhostějí. To taky dává nějaký signál, co jsme tady vlastně měli. Nedávno byla schůzka Lavrov-Blinken. Tam to vůbec nebylo na agendě. Tam se řešila Ukrajina, řešil se tam Navalny, možná Nord Stream 2. Můj závěr z tohohle toho je, že důkazy veřejnost neviděla, nám zůstaly fakticky velmi pošramocené diplomatické, sociální i kulturní vztahy s Ruskem a jsme trošku k smíchu i našim spojencům. Já si myslím, že jeden cíl byl splněn. To znamená, že snížili počet ruských diplomatů, takže to se dá považovat za úspěch těch, kteří to chtěli. A další věc je, já si myslím, že ten problém, proč o tom nemluvíme, už se o tom nepíše, je, že vlastně spackali tu akci s tím Hamáčkem. A kdybychom pokračovali o tom mluvit, myslím mainstreamová média, tak by došla k tomu, oni by pochopili, že vlastně ten, kdo přišel s tím článkem, skoro zničil celou tu akci, až na to, že ty Rusové nejsou a nebudou, aspoň nějakou dobu. A kdyby opravdu někdo začal analyzovat tu situaci, tak by musel hledat zdroj toho úniku. A je to zajímavé, když policie začala vyšetřovat, tak veřejnoprávní média řekly, no, asi mají na mysli Hamáčka. No tak samozřejmě, proč by o tom mluvil Hamáček? Samozřejmě spíš mají na mysli někoho v zpravodajských službách. A kdybychom pokračovali v tom, no tak by začali poukazovat na to vlastně, kdo to spustil a která zpravodajská agentura tu akci spackala. A myslím si, že pro Německo to bylo vlastně, že to dopadlo dobře, protože Německo nebylo dotlačeno do toho, aby nějak silně reagovalo. A nakonec týden, dva, Nord Stream 2, už byl víceméně ze strany Američany odsouhlasen. Padly sankce. No, je tam nějaká vazba na Vrbětice? To nemůžu vědět, ale kdybychom pokračovali v té diskusi, no tak bychom tuhle otázku museli položit. A to může znamenat, že ten, kdo začal mluvit o Hamáčkově zradě, dovolil zprovoznit Nord Stream 2. Možná přeháním, ale lze takhle uvažovat. Takže z tohoto hlediska to byla velký nezdár. Nevyhrá, jak by říkal Klaus. Zatímco na začátku to vypadalo jako brilliantní zpravodajská hra, jako to mluvil Zeman. Tak dneska už to trošku otevíráme i geopoliticky. Po těch Vrběticích přišla další, podle mého názoru, hysterie a ta byla proizraelská, kdy začal vlastně znova se otevřel ten konflikt. Úplně černobílé vnímání celého toho konfliktu, tady člověk jako fakticky... No ale tady, ne všude. V českých médiích určitě, tady se člověk vůbec třeba nedočet, že byla navrhována rezoluce OSN, aby se ty boje ukončily o příměří a třikrát to bylo ze strany Američanů prostě neakceptováno a furt tam umírali lidé na obou stranách. Jako tohleto, jako člověk chce mít objektivní názor. Dneska ten konflikt se nějakým způsobem zastavil, je tam příměří, ale umřelo stovky lidí, tisíce zraněných, teda především na té palestinské straně. Ale jak tohle to číst? Jakože prostě začne válka, je to úplně jednostranné. Hodně lidí si dávalo na facebookové profily podporujem Izrael, ale jako, kolik o tom oni vědí? Jako... No tak já si myslím, že česká politika je jasná a nemyslím si, že se změní na základě jedné bitvy, nebo jak to máme nazývat. Ale pro mě nejzajímavější bylo, že New York Times začali opravdu drsně kritizovat Izrael.
A několikrát měli na prvních stránkách mezinárodním vydání články o tom, jak je to strašné pro Palestince. A to je něco jiného, protože samozřejmě New York Times propagují, podporují politiku Izraele a politika Spojených států je samozřejmě velice proizraelská. Ale tentokrát tam byla ta změna a dneska je středa, napsali, že vlastně Izrael se odpojuje od Spojených států, že už není už tak závislý na Spojených státech. A to je taky zajímavý moment, protože to znamená, že jsme v situaci, kdy na jedné straně Rusko, Čína se odpojují od Západu, teď to vidíme, co se týče Běloruska. No a teď dokonce Izrael říká, že my už nepotřebujeme Spojené státy do takové míry, ne úplně samozřejmě, ale do takové míry jsme samostatní. No, to znamená, že ta politika Spojených států je oslabená a to znamená, že ten, kdo počítá s tím, že vždycky tam bude Amerika, třeba Zelenský, no tak musí mít, jak to říkáte, stažený zadek. Protože to znamená najednou, a tak moment, já jako Zelenský, já bez Ameriky nemám nic. A najednou není jasné. Když Izrael říká, že my nepotřebujeme do takové míry a Rusko, Čína, no ta situace v tomhle smyslu se mění. Česká politika ne, protože většina žurnalistů a politiků není ani schopná poznat, že je nějaký pohyb na straně Ameriky. Ale ta změna je opravdu velká a je vidět. Možná se to dalo čekat i ze změnou té administrativy v Americe. Od toho Trumpa k tomu Bidenovi, že už ten postoj Ameriky k Izraeli nebude úplně takový ten super friendly, kdybych to řekl. Trump samozřejmě začal snižovat přítomnost Ameriky ve světě. Všichni si myslí, že když přijde Biden, tak on to otočí, ale vlastně to neudělal. On v tom někde ano, v některých organizacích změnil, zvýšil přítomnost Ameriky, ale jinak pokračoval v té politice. A vždycky takhle bylo. Prezident, to začíná s Bushem. Bush má nějakou politiku, přijde Obama a řekne, já změním tu politiku. Kompletně. Strašná, to je strašná politika. Změním, pak pokračuje a ještě přitvrdí. Vlastně jeho politika, co se týče válek, byla ještě tvrdší než to, co měl Bush. Pak přijde Trump, říká to též. Já to změním. On začal taky tvrději než Obama. Ke konci už změnil trošku tu politiku. Biden, já to změním. Pak on v tom pokračoval. Tak ta politika, ta orientace je víceméně stejná. Trošku jsou tam nějaké změny. A teď ta situace je, a to oznámil Biden, že my se stahujeme ze světa. A říkal, že pro nás na prvním místě už bude diplomacia a nebudou zbraně na prvním místě. A to byla velká změna. Víceméně říká, že ta politika posledních 70 let nebyla dobrá a my teď budeme mít novou. Ale ne všichni, kteří jsou závislí na Spojených státech, to pochopili. Tak uvidíme, co přinese ten summit Putin s Bidenem, který se odehraje v červnu. Vlastně my jsme o tom mluvili, já jsem si myslel, že se nestane, nakonec možná se stane. Nakonec se stane. Ty jsi zmiňoval to Bělorusko, protože zase jedna hysterie střídá druhou a dneska tam máme na první stránce Bělorusko, po tom incidentu, co se stalo ve vzduchu a opoziční diplomat, nebo opoziční vlastně aktivista, který byl hned zatčený. Je zajímavé, ale že podobné věci se už udály v minulosti, jenom se o nich tady moc nemluví. 2013, bolivijský prezident a nucené přistání v Rakousku, to tenkrát se byla taková ta honba za s ním Snowdenem. 2016, něco podobného v Ukrajině, tam taky stahli letadlo ze vzduchu, dopravní letadlo, civilní, protože tam byl nějaký aktivista, který byl kritik toho Majdanu, který tenkrát probíhal. Ale Petře, neočekávají, že média budou mít nějaký principy.
používají situace, jak jim to vychází. Takže když to je Snowden, no tak to je Snowden. Amerika může udělat cokoliv, co se týče Snowdena. Teď je to jiná situace. Samozřejmě princip je stejný. Ale prostě vy na to máte nějaký výraz. Jakou to budeme dohodu? Protože vlastně ta barevná revoluce v Bělorusku jako kdyby měla přestávku a tohle to by jí mohlo znova nakopnout. O tom mluvil dneska Lukašenko, jestli jsem pochopil správně, tak je tam nějaká domněnka, že vlastně to je zpravodajská akce Západu, že on byl vlastně varován, že je tam teroristi. Já nevím, mně se zdá, že to je málo pravděpodobné, ale lze o tom přemýšlet. Ale fakt, že se sejdou prezidenti Ruska a Spojených států, Rusko dementovalo, že zatím, nebo že to o tom vědělo. Já si myslím, že to je další příklad toho, že se opojuje jeden stát od Západu s tím, že nechce být blízko, když to půjde do kytek. Protože máme tolik problémů tady. A ty jsi mluvil na začátku o tom, že máme jeden skandál za druhým, nebo hysterie za druhou. A vlastně ten efekt je, že my si ani nevšímáme, v jaké jsme situaci. A ta situace není dobrá finanční, co se týče vzdělávání. Obecně ta situace je velice špatná. Zatím vypadá dobře, protože centrální banky pumpují do toho tolik peněz, ale jakmile ta důvěra se vytratí, no tak... A Rusko, Čína, Bělorusko, možná i Japonsko budou na druhé straně světa i možná vůbec té situace. Možná také začíná další uprchlická krize. Vidíme, co se děje ve Španělsku, jak se zase ten svět otvírá, tak i samozřejmě uprchlíci a běženci se dají do pohybu a kdo ví, jak to tady v Evropě budeme řešit. Ale víš, co řeší Evropský parlament? Ten neřeší nic jiného než ruskou agendu. Poslední zprávy z Evropského parlamentu, tam udělali takový draft, jak budou přistupovat diplomaticky k Rusku. Zcela černé na bílém je tam napsáno, že Evropské unii jde o to, aby se změnil režim. Prostě. K tomu ještě spíš věc, která mě víc šokovala, to se asi dalo čekat, prostě Putina prostě nemají rádi, ale už dopředu budou a zpochybňují výsledek parlamentních voleb v Rusku, které tam proběhnou na podzim. Asi v případě, když vyhraje jednotné Rusko strana prezidenta Putina. Rusofobie pokračuje a to je jediná hysterie, která vlastně tady prokází všechno. Ale to máme tady taky, nejenom co se týče Ruska, ale senátoři chtějí, aby Česká republika bojkotovala olympijské hry v Číně příští rok. A to bude taky, kolem toho bude diskusi ve volbách. To je vlastně jedna věc, že hledáme jednu příčinu za druhou, proč jsme lepší než ten zbytek světa. A vlastně nechceme přiznávat, že naše situace není dobrá. Ty jsi zmínil ten sport, teď byl ten incident zrovna mistrovství světa v hokeji a tam se vlastně měnily vlajky. Jako, že prostě ta oficiální běloruská byla stažena, byla tam vlastně vyvěšena vlajka ta opoziční. Vlastně najednou se míchá politika se sportem, což by se nemělo dít. To je prostě úplně podle mě jako nemyslitelné. Ale děje se to. Je to bohužel, je to důkaz toho, že většina, protože já si myslím, že většina populace akceptuje ten pohled na věci, že všechno špatné je na straně Číny, Ruska, Běloruska a tak dále. Ale to znamená, že čím je horší ta naše situace, tím jsme méně schopný to vidět racionálně. A to je samozřejmě varující. A média v tom hrajou obrovskou roli. A
já se často divím lidi, kteří jsem považoval za racionální, lidi, kteří já vím, že jsou schopní uvažovat, ale jsou už do toho tolik investování, že nemohou vůbec změnit tu pozici. Takže jedině mohu říci, že ty nebo já jsme ruští šváby, protože jsme ochotní uvažovat trošku racionálně. A otevíráme tu diskuzi. A to už nechtějí a je to trošku jako, já nevím, v září 89, že nikdo netušil, že za měsíc, dva už bude nějaká změna. Ale já se obávám, že jsme v takové situaci, že vůbec netuší, co nás čeká. Jakou změnu ty čekáš v Česku na podzim roku 2021? Bude to také provázet nějakou hysterii, protože možná už jako začal ten volební souboj a děje se to hodně. Vidíme rotaci na ministerstvu zdravotnictví, pak tady máme poslance Feriho. Tak já nevím, do jaké míry jsme o tom mluvili, ale já vidím dvě možnosti. Jedna věc je, že máme prostě rozdělenou společnost, že máme liberální strany a voliče a máme neliberální. A to je jasný, kdo to je. To je ODS a Spolu a Piráty a STAN na jedné straně a na druhé straně část ČSSD, ANO, komunisté, SPD a teď přísaha. No tak to rozdělení je jasné. A myslím si, že kdyby to bylo jediná otázka, no tak vyhraje stále neliberální část společnosti. Ale do toho mluví COVID. A to je neznámá. My nevíme, co bude na podzimu. Když ta situace bude špatná, když vláda to nebude zvládat, no tak už to rozdělený na neliberální a liberální nebude platit a bude to COVID, ne COVID. A tam SPD bude mít obrovskou šanci a část opozice, která sice nenabízí nic jiného, ale umí dobře mluvit. Takže to je pro Babiše obrovskou, to představuje obrovskou hrozbu a velkou šanci vlastně pro opozici.